Už je dobrá práce! Ondro, pojď, přijde to! Soustřice, vyraj tu hlavu, kolověči! Tam byl jasný, hele, co? Kdyby neskočil, tak co? Majka, jste mi vyjít, pojď, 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 hrajem, pojď! Pioši, pojď, vyraj to, vyraj ten soubor! Do nějaků! Ano! Ano, máme, máme! Vyšel kou!
Dobrý tlak tady, jo? Vytišni, tady takhle zvolí. Hej, Ondro! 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 Andro! Andro! Musíš jít víc intenzivně do ty kličky. Co jsi to měla stojat to? Hey, Kupo! Kupi! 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 Kupi!
Thank you.
Sem. Je taky jak na schvál, tyjo. Jo.